Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Je to naprosto neuvěřitelné, ale máme zase za sebou měsíc. A my se dnes společně podíváme do energií, které přináší měsíc září letošního roku 2022. Dneska si to ale trošku upravíme, protože v září nás čeká asi jako nejvýznamnější energetická zajímavá událost podzimní rovnodennost. A za ní se dívat není úplně jednoduché. Takže my se dnes podíváme na to září, zejména tedy na období Panny a na to, co nás tam čeká, co nás vybízí k nějaké práci. A ukončíme to právě pohledem do té podzimní rovnodennosti. A příště se potom tady spolu setkáme, abychom se podívali na období Vah, které právě tou podzimní rovnodenností začne. V tuhle chvíli, kdy natáčím, tak jsme pár dní po vstupu do období Panny. A tak, jak někdy říkám, že jsme vklouzli do toho nového období, tak tentokrát mi přijde spíš vhodnější říct, že jsme tam poněkud žuchli. Ten energetický zlom byl poměrně hmatatelný, což není překvapivé vzhledem k tomu, že Panna je zemské znamení. Podíváme se na to, co za astrologické jevy nás čeká, tedy co se týká především lunárního cyklu, protože to je to, co já si tak sleduju. Tak ještě v srpnu nás čeká, to máme teď v tuhle chvíli, kdy natáčím ještě před sebou, novoluní v Panně, v sobotu 27.8. Tam se určitě ty panenské energie plně rozběhnou a budeme je pociťovat už mnohem silněji, přestože si myslím, že cítíme už teď v těch prvních dnech. Jakmile jsme vstoupili do období Panny, tak se vlastně v rámci zodiaku toho zvěrokruhu ocitáme na ose Panna ryby. A tudíž úplněk, který nás čeká v průběhu měsíce září, 10. září, sobotu, bude úplněk ve znamení ryb. To tam taky potom určitě zmíním. Zkusíme se společně podívat na to, co bychom od tohohle úplňku, rybího úplňku, úplně tam vidím rybí oko, myslím si, že se na nás bude velmi bedlivě dívat, mohli očekávat. A v závěru září, pokud dneska hovoříme o září, nás potom čeká novoluní ve Vahách, ale to už bude právě v tom období Vah, do kterého se podíváme samostatně, potom někdy kolem té podzimní rovnodennosti. Samotná podzimní rovnodennost v letošním roce nastává 23. září ve 3 hodiny a 4 minuty. Máme tam poměrně zajímavě naskládaná čísla. Je to 23. ve 03:04. Máme tam dvojku, trojku, trojku s dvojnou a čtyřku. Musím říct, že mě to doslova praštilo do očí, přestože si obvykle tohohle až tak nevšímám, nebo mi to nepřijde vždycky tak důležité, ten čas. Ale tentokrát mě ta čísla velmi zaujala. Jednak se nám tam vytvořila 33 uprostřed, číslo Krista, a jednak to máme ohraničené tou dvojkou a čtyřkou jako takovými pilíři jednak jinové a jednak velmi stacionární pevné energie. Myslím si, že přesný důvod, proč mě to tak zaujalo, přijde později, tak jak se nám tenhle den bude blížit. Řekla jsem tedy, že letos ta podzimní rovnodennost nastává 23. září. Myslím, že ještě příští rok tomu tam tak bude. Pak se nám na několik let přesune na 22., protože to je vlastně pohyblivý jev, řekněme. Ta letošní rovnodennost bude velmi očekávanou událostí. Tak jako to u rovnodenností bývá, jsou to hranice. Když si představíme tu rovnodennost v tom, že je tam stejně dlouhý den a noc a vytváří se tak taková přesná polovina, tak když se podíváme zpět do posledních let a navnímáme si tam rovnodennosti, jak jarní, tak podzimní uplynulých let, můžeme je vnímat jako velmi silné milníky. Především jarní rovnodennost obvykle zahajuje nový rok a ta podzimní bývá startem k něčemu, co ta jarní rovnodennost, řekněme, sklízí nebo ukazuje tu sklizeň.
Je to zvláštní, protože obvykle jako část sklizně vnímáme spíš ten podzim, ale minimálně v posledních 4-5 letech bych řekla, že opravdu ta podzimní rovnodennost bývá velmi silnou startovací čárou k hlubokým vnitřním proměnám. Loňská podzimní rovnodennost v podstatě odstartovala hlubokou vnitřní převibraci na buněčné úrovni. Mluvila jsem o tom v několika svých videích, dost často tohle je pořád i tématem mých seminářů, co se vlastně děje s našimi buňkami, zejména s mitochondriemi a způsobem, jakým spotřebovávají nově uvolňované volné elektrony z povrchu Země a jakým způsobem se učí vytvářet nový druh energie, která ke svému uvolnění potřebuje zvýšenou srdeční frekvenci. Je dost možné, že ještě dneska se k tomu vrátím, protože Panna, jak už jsem řekla, je období zemské a tudíž období, které jako všechna zemská období, všechny zemské energie akcentuje fyzickou hmotu a tudíž i to tělo, i když tam samozřejmě nejsilnější v tomhle vždycky je bík. Takže taková hlavní témata, když se podíváme do té Panny, kterou máme teď skoro celou před sebou, tak mě tam už několik tedy dní přicházejí taková zajímavá témata, zajímavým způsobem uchopená ve slovech. Jedno z toho je změna vnitřního dialogu. A to, ten druhý výraz je pozemskost. Ono to spolu souvisí nepochybně. Ta změna vnitřního dialogu, jak to vysvětlit, hledám slova, jo. Načítám tam spoustu informací. Opravdu jedna z těch změn, kterou můžeme vnímat, je, jak se neustále více a více otevírá globální informační pole. A jak do něj máme víc a víc přístup, když ho nechceme z rozumu. Ale když je tam skutečná niterná potřeba. A to je ono, to je ta změna toho vnitřního dialogu. Můžete to pozorovat každý sám na sobě. Jakým způsobem se sebou hovoříme? Většina z nás už chápe, že povídat si sám se sebou není projev duševní poruchy, ale naopak je to základní nástroj udržení si duševního zdraví. Mluvit sám se sebou, sám k sobě, je velmi užitečné a velmi, velmi žádoucí. A můžeme pozorovat, jak se právě ta úroveň toho vnitřního dialogu, který vedeme sami se sebou, dnes a denně, každý to má jinak často, proměňuje. Já bych, když bych to měla nějak popsat, jakým způsobem tu změnu uchopit slovy, tak bych řekla, že se možná vyostřuje, ale ne ve špatném slova smyslu, ale především se zrychluje. To znamená, otázky, které nás napadají, někdy také výčitky, které nás napadají vůči nám samým, tak je na ně z nás, z naší podstaty, velmi rychle reagováno. Souvisí to s novou úrovní našeho mentálního těla, s transformací naší mysli a se způsobem, jak přemýšlíme, protože to se potom odráží v tom vnitřním dialogu. Řekněme, a zase je to téma, které tady určitě nebudu zmiňovat poprvé, že tady se odráží naše individuální nastavení. Nakolik jsme přístupní a nastavení negativním myšlenkám a negativnímu způsobu myšlení. Protože ten vnitřní dialog většinou jsme dříve vnímali jako konflikt. Jako konflikt mezi rozumem a srdcem, nebo mezi hlavou a duší, je možné to uchopit z různých úhlů pohledu. Ale my to nemusíme vůbec vnímat jako konflikt, protože je to prostě nástroj. Je to nástroj, který nám pomáhá se zorientovat v sobě a potažmo potom se případně zorientovat ve svém životě a ve vnějším světě. Často to opakuju a je to jedno z dominantních témat i mých seminářů, jak to rozeznat, jak rozeznat to, co je v hlavě a to, co je v srdci. Překvapivě, možná ne překvapivě,
ale potěšitelně, můžeme říct, že se nám to daří čím dál lépe. Protože jsme pochopili, že cílem není zbavit se negativního myšlení. Určitě jsou jedinci, kteří to dokáží. Kteří dokáží, já se to na sama neumím představit, musím říct, jo. Ale to neznamená, že není někdo mezi námi, kdo skutečně se dokáže úplně zbavit negativních myšlenek. Vůbec je nemít. A nicméně, myslím si, že pro většinu z nás je stále přirozené prostě ty negativní myšlenky nebo negativní pocity, emoce, náhled, cokoliv prostě mít. A ta změna toho vnitřního dialogu, ta největší změna je v tom, že se učíme nezlobit se na sebe za negativní myšlenky, které jsou naší přirozenou součástí. A to období pany, ve kterém teď jsme, tam to bude velmi důležité, abychom tohle pochopili, abychom to přijali v sobě, abychom se tomu ani nebránili, protože po paně přijdou váhy a potom štír. Letošní štír je o transformaci stínu. Tak jako ten štír je vždycky vysoce transformační. Ale letos to bude především u těch stínek v nás. A bude tam hodně silně vidět pro nás samotné, kdo se smířil i s tím stínem, který je jeho součástí. A ta pana nám to dá už velmi dobře ochutnat. Lev, z kterého jsme nedávno vykročili, tak jako vypadli, nás vybavil odvahou a silou. A ten propad do té pany mohl způsobit, že jsme se mohli až leknout. Proto takové to žuchnutí, jak se říká, žuch najednou. Takové až jako pro pána krále, čemu to věřím, opravdu tomu věřím, opravdu na to mám sílu, opravdu mám tolik odvahy tohle udělat. Protože v tom období lva máme opravdu to vnitřní, ten vnitřní náboj mnohem snáze dosažitelný. Zase nebude to určitě platit pro všechny, ale obecně se to tak dá říct. Když to ta pana je taková přísnější, ona vyžaduje řád, určitou ukázněnost a potřebuje mít přehled. Jo, to je to, co mi tam jde. Potřebuje mít přehled. A když jsme v tom období lva a ta lví brána byla teda letos opravdu mimořádná a vybavila nás neskutečně silnou ukázkou toho, jak lze žít srdcem. Jak ta hlava nám překáží. Jo? Překáží v dobrém slova smyslu, že vlastně ji potřebujeme, ale nemusíme ji vždycky používat. Tak ta pana nám to teď může právě v souvislosti s tím, jak my máme osobně nastavené svoje negativní myšlení, začít rozporovat. Stačí to vědět, být na to připravený. Že ta energie, do které jsme teď vstoupili, po nás chce takovou možná zkoušku jistoty nebo důvěry, kterou bychom měli mít sami v sebe. A váhy, které přijdou potom, tam budou vystavovat nějaké účty. Váhy jsou o inventuře, letos zase budou určitě o inventuře. Máme celé to období pany se na to připravit, na tu inventuru, na ten účet. Změna vnitřního dialogu spočívá v tom, tak jak to vnímám já, můžete se mnou klidně nesouhlasit, že se nebráním myšlenkám, které přicházejí z programových vzorců. Přicházejí v hlavě. A dost často téma strachu, téma lva, mluvili jsme tady o tom v tom minulém měsíci, právě útočí na moje strachy. A ta změna toho vnitřního dialogu spočívá v tom, že velmi rychle a téměř, asi se bohužel nedá říct automaticky, ale mnohem rychleji a s mnohem větší jistotou přichází odpověď ze srdce. A to, co tam vnímám jako důvod, a mnoho z nás stále potřebuje tu odpověď na to proč, protože potom se dokážeme o to lépe opřít, je právě v tom, že se na sebe nezlobíme za ty negace. Takže když v té dané situaci, ve které jste, tak jak to prožíváme během dne, rozhodujeme se, děláme to rozhodnutí, vnímáme v hlavě tu negativní myšlenku, že to nejde, že to špatně dopadne, že je to příliš odvážný, že to se nemůže stát takhle.
a tak dále. Všichni to známe, co nás tam napadá. Někdy i mnohem horší věci. Úplně úžasný jsou výmluvy. Jo, to jsou v podstatě výmluvy, kdy se vymlouváme sami sobě, že něco nemusíme udělat, že to vlastně nechceme, že na to nemáme sílu a čas a prostor. Tyhle ty výmluvy, které v nás jsou, ale vycházejí právě z negativních myšlenek. I když se nemusí na první pohled jevit jako negativní, protože třeba neobsahují žádné ne. A velmi rychlá reakce srdce, kdy si vzpomeneme, protože tam je potřeba vložit to vědomé rozhodnutí, že to chci jinak. Jo, tohle mě napadá, to znám, ale já to chci jinak. A vědomě vytvořím jinou myšlenku. Takže ve skutečnosti ten vnitřní dialog vypadá tak, že už se nehádám sama se sebou. Nerozporuju té hlavě to, co mi tam předkládá, ale jenom vlastně přichází kontrastní myšlenka, názor, nebo slovo, nebo věta, ale v klidu. Nevzbuzuje to rozladění, nevzbuzuje to úzkost, protože u spoustu jedinců vlastně ten vnitřní dialog, který se jevil jako konflikt, vyvolával úzkosti. Protože vyvolával potřebu se rozhodnout, co je to pravé, co, jestli ano nebo ne, když to velmi zjednoduším, dost často nejde o ano, ne, ale o mnohem složitější odpovědi. Z našeho úhlu pohledu složitější. Takže, protože základním spouštěčem úzkostí bývá právě potřeba se rozhodnout. Když ale přijmeme ty negace v sobě a to, že prostě součástí našeho nastavení je přemýšlet negativně, ale říkám, tam je to velmi individuální, jak to kdo má nastavené, já se potom ještě o tom zmíním, jak to souvisí s astrologií, tak se úplně v klidu jenom rozhodnu přemýšlet jinak a vytvořím tu jinou myšlenku, ale není tam to zlobení se. A tím pádem se nemusím rozhodovat. Tím pádem vlastně nejde o rozhodování a nemusí to pak nutně vyvolat pocit konfliktu a tudíž následující úzkost. A tohle vnímám, že velmi narůstá a rozšiřuje se to mezi lidmi. Ten vnitřní dialog se sklidňuje. A přestože tam pořád probíhá jako ostrá výměna názoru v nás, není to konflikt. Není to zátěž. A dokonce to nemusí být ani nepříjemné, když připustíme, že ten vnitřní dialog je součástí vlastně každodenních procesů, tak to může být docela zábavné. Můžeme to brát jako určitou formu dobrodružství toho, co se v nás odehrává. Když si dovolíte se na sebe nezlobit a opravdu všechny myšlenky, které tam procházejí tou hlavou, prostě připustit, jenom jim nevěnovat pozornost, což je cesta, kterou je potřeba se naučit. Někomu to jde velmi rychle, naučit se nevěnovat těm negativním myšlenkám pozornost. A někomu to trvá velmi dlouho. A ani jedno není dobře, ani jedno není špatně. Prostě každý jsme v tomhletom jiný. Jo? Že zase nezlobit se na sebe, když máte dojem, že vám to jde pomalu. Tam totiž hraje roli vaše nastavení. Takže to je k tomu, co mi tam přichází ke změně vnitřního dialogu. Vidíme, jestli se tam ještě něco objeví. Ale myslím si, že když se jakoby na sebe podíváte s odstupem, porovnáte třeba sebe sama se sebou samými před rokem, dvěma, pěti, deseti, kam až se vám bude chtít dívat, tak uvidíte ten rozdíl. Jak vám ten vnitřní dialog nevzbuzuje už takový zmatek. Zmatek třeba jako dřív. A za každý takový pokus, za každý takový úspěch je dobré se pochválit. A jakoby tam jde možná až se jako podivit, jak snadné to může být rozumět hlasu svého srdce. To, že rozumíme hlasu svého srdce, to znamená, najdeme tu odpověď v sobě, ještě neznamená, že to dokážeme poslechnout a jít za tím. No, to je další krok. A ten se po nás teď taky vyžaduje. Abychom dělali už konkrétní hmatatelné kroky. Abychom nezůstávali jenom uvnitř toho vnitřního dialogu, jako pozorovatelé, ale abychom na základě toho dělali konkrétní kroky. To souvisí s tím, co tady také často zmiňuju, a to je přebírání zodpovědnosti za vlastní život, za to, co žijeme. Že to, co žijeme, je výsledkem našich rozhodnutí. A nikdo jiný to nemůže změnit, než my sami.
Přesně, hlava tohle bude rozporovat a bude říkat, že jsou věci, které změnit nemůžeme, což je pravda. Že jsme určitým způsobem, je to vemu hodně do krajnosti, oběťmi vnějších událostí. Což je a není pravda. Je to pravda pro toho, kdo s tím souhlasí a podle toho žije. Není to pravda pro toho, kdo se rozhodne, že to pro něj neplatí. Tam je vidět ten vliv té svobodné vůle. Pozemskost. Další slovo, které mi sem přichází v souvislosti s obdobím Panny. Jak uchopit tohle slovo? Jako klíč k vymanění se z dogmatů, že vnímání hmotné reality, tak jak ji vnímáme v současném světě, v téhle fázi vývoje lidstva, je špatně. Že vůbec s hmotou, nebo v hmotě, život v hmotě je nějak špatně. Že hmota, ta hmota, kterou vnímáme, to znamená, která je trojrozměrná, nějakým způsobem brzdí, nebo je nám na překážku na naší duchovní cestě nebo našem duchovním růstu. Máme vědět, že tomu tak není. Lidská duše sama o sobě, ji můžeme vnímat jako bytost, která si víceméně zvolila, to je složitější a ne všemu dobře rozumíme, prožívat skrze pobyt v tom prostoru, kde se teď nachází. To znamená skrze pobyt ve fyzickém těle. A věděla, zjednodušeně řečeno, že toto fyzické tělo se nachází jako součást lidstva na zemi v této fázi vývoje lidstva, kdy vnímáme celou realitu kolem sebe jako trojrozměrnou plus čtvrtý rozměr čas, když to chceme uchopovat. Prožívání ve fyzickém těle spojené s tímto vnímáním reality umožňuje naší duši zcela specifické prožitky, které mění její obsah duše specifickým způsobem. A je to v pořádku. Většina lidských duší, že to se dost to zjednoduším, má i jiné možnosti a může prožívat jiným způsobem v jiných světech, v jiném vnímání reality. Ale většina lidí tady na zemi obsahuje duši, lidskou duši, která si zvolila právě toto. Prožívat skrze pobyt ve fyzickém těle a tímto způsobem měnit svůj obsah. A tudíž bychom to neměli vnímat jako něco, co nám překáží, ale naopak jako něco, co slouží k našemu duchovnímu růstu. Je to jedno z velkých témat, když bych to měla nějak nazvat, nebo možná zaškatulkovat. Jedno z velkých témat nové země. Pochopit, že naše fyzické tělo, když zůstanu u té hmoty nám nejbližší, je nástrojem k našemu duchovnímu růstu. Že nám nebrání ani není na překážku, ale když ho přijímáme a přijímáme za něj také plnou zodpovědnost a uchopujeme ho jako ten nástroj, to znamená, řekněme, vědomě ho používáme, možná se dá říct i využíváme jako nástroj duchovního růstu fyzického taky, tak se jim pak stává. My lidstvo jako takové v rámci svého vývoje, protože lidstvo můžeme vnímat jako bytost, která také duchovně roste jako celek na základě vývoje jednotlivců. Ale zároveň je lidstvo jako bytost podporováno i v celkovém duchovním růstu v rámci kolektivního vědomí. Tak v této fázi, ve které teď jsme jako lidstvo, je potřeba,
a tu potřebu tam vnímám jako velmi silnou, oprostit se od celé řady dogmat, které nás po staletí, některá po tisíciletí, domněle měla vést k duchovnímu růstu, ale ve skutečnosti mu brání. Velmi zjednodušeně sem patří v podstatě všechna náboženství. Jde mi sem teď velmi silně v podstatě sdělit to, s čím pracuju spíše tedy v intimnějších prostředích, jak v individuálních terapiích, tak v skupinových setkáních. Velká témata nové země. Řeknu je tedy. Jsou tam tři takové položky. Možná jsem některé z nich už zmiňovala. Ta první je osvobodit slovo Bůh od náboženství. Abychom vnímali Boha jako událost, jako kontinuální událost, který prostě je. Abychom tohle slovo oddělili od bytosti, která je soudící a trestající, protože tím Bůh není. A stále to vnímám při své terapeutické práci, že pro mnoho lidí je stále slovo Bůh dráždidlo, protože v nás se píná mnoho programů, které máme spojené s úplně opačnými projevy a procesy než je duchovní růst. Takže není divu. Přesto se tomu slovu nemáme vyhýbat. V minulých letech jsme mohli vnímat, že tam bylo takové vedení, že řekněme, pokud je vám slovo Bůh nepříjemné, nahraďte si ho slovem zdroj nebo univerzum. Máme používat slovo Bůh. Ono má totiž v češtině, ale nevím, proč mi tam přijde důležitý, ale když mi to tam přijde, to bude důležitý, tři písmena. Trojka je základní číslo vesmíru. A uchopovat tohle slovo a tu boží podstatu, která je v každém z nás, je velmi důležité. Protože tou skutečnou cestou duchovního růstu je to, že cestu k Bohu je potřeba, aby si našel každý sám. Je není možné spoléhat se na nějakého prostředníka, na nějaký pozemní personál, oblíbený výraz, že k tomu, aby člověk našel v sobě víru a pochopil svoji božskou podstatu, potřebujeme pouze sami sebe. Můžeme na té cestě být doprovázeni těmi, kteří nám pomáhají hledat tu cestu. Ale jít po ní a dojít do toho cíle, pokud tam cíl je cílem, cíl není cílem, musíme každý sám. A tohle je taky jeden první velký úkol. Druhý úkol souvisí se smrtí a naší smrtelností. Osvobodit slovo smrt od strachu. Abychom se naučili vnímat smrt fyzického těla jako dar. Což je pořád pro mnoho z nás velmi náročné. A můžeme pozorovat, jak se mnoho z nás dokáže smiřovat s vlastní smrtelností, ale stále máme možná problém, dalo by se říct, nebo větší obavy nebo strach smířit se se smrtelností našich milovaných. Ale děje se to. Tady nelze upřít fakt, že se smrtí se dříve nebo později setká každý z nás. A je to určitá hranice v našem životě vždycky, kdy nás to vede k tomu se s tím nějakým způsobem vypořádat. A většinou nás to hodně změní nebo posune. Ten třetí úkol se mi nechce pojmenovávat úplně tak, jak mi to přichází, protože to by bylo hodně zneužitelné. Ale řekněme, že spočívá v tom, abychom obecně vrátili do lidstva. To je ta pozemskost. Jo.
abychom navrátili, já to zkusím uchopit, tam je strašně moc toho teď, týká se to třeba práce s mistry, s andělskými energiemi, s bytostmi duchovních řádů, nebo těch vyšších řádů, řekněme. Vyšší neznamená lepší. Abychom především právě při práci s mistry, který někdy říkáme na nebevzatí mistři nebo mistři ascendentu, chápali jejich pozemskost tak, jako chápeme pozemskost svojí vlastní. Abychom i těm mistrům, kteří jsou nám nejbližší, a to je třeba Ježíš a Marie, vrátili punc pozemskosti. Vrátili jejich příběh do těch kolejí, které jsou nám blízké a které jsou zase oproštěné od dogmat a nánosů manipulačních technik, jako je spojení s utrpením, protože to tam nepatří. Tahle ta témata, tyhle úkoly, řekněme, mají mnoho rovin. Od naprosto věcných po metaforické a v podstatě vedoucí k složitým a dlouho sáhlým filozofickým úvahám. Změnila se mi tady proto, aby se nějakým způsobem dotkli každého z nás. A stačí se jenom všimnout toho, co ve vás tato slova vyvolávají. Není vůbec nutné hledat na to odpověď. Není nutné proto nic konkrétního dělat, ani to nějak rozpracovávat. Stačí si všimnout toho, na jakou strunu to v nás zahraje, když tahle témata zmiňujeme. Protože to samo o sobě je ukazatelem toho, jak daleko na té cestě v těchto otázkách jsme, každý z nás. A to je velmi individuální, velmi niterné a není to důležité pro nikoho jiného, než pro nás samotné. Tahle ta témata jsou témata k diskuzi. Tady vlastně se krásně ukazuje, jak je velmi důležité a proč je tak důležité to, že jsme vedeni ke sdílení. Každý z vás, já jsem před chvíličkou zmiňovala to, že se stále více a více otevírá kolektivní informační pole nebo globální informační pole, že je možné jakoby víc a více stahovat si dané informace, které skutečně potřebujeme. Protože dokud, proč to nejde, jo? Proč všichni nevíme všechno? Právě proto, že bychom chtěli vědět všechno. A to není možné, aby to náš rozum ani neunesl. Nicméně je možné si všimnout, že stále více lidí dokáže něco, co můžeme nazvat třeba channelováním nebo stahováním informací. Stále více a více lidí je schopno používat intuitivní vnímání skrze sedmou korunní čakru, to znamená takové to přímé vědění, kdy prostě něco vím, že to vím, i když jsem to nikde nečetla. Jo? Když se to stane poprvé, může to být velmi překvapující. Bez nějaké vizualizace, vize nebo slyšení, prostě přichází domů informace hotová. Ten přístup do toho kolektivního nebo globálního informačního pole se zvětšuje. Je čím dál častější. Ale je to proto, že čím dál více jedinců chápe, nebo no to nemusí být na úplně vědomé úrovni, ale vlastně přijímá tu schopnost stahovat ty informace, aniž by je potřebovali nebo chtěli to chtění je tam pro sebe. Každý z vás, kdo s tímhle pracuje, tak víte, že naplno tohle začne fungovat ve chvíli, kdy se postavíte jako nástroj. Že když něco chcete vědět vy, tak nepřijde nic. A nebo něco přijde, ale stejně, jak se to pasíruje skrz váš rozum, skrz vaše pochybnosti a znalosti a tak, tak přijdou velké pochybnosti. A vlastně se to hodně rozmělňuje. Ve chvíli, kdy ale proti vám stojí nebo sedí člověk, který má hlubokou vnitřní potřebu něco vědět, či není to tam z jeho ega, že to chce vědět, ale je tam skutečná vnitřní potřeba, tak vy mu to prostě řeknete, protože ta informace pro něj přijde. A v tu chvíli vy nepochybujete. Protože víte, že to není o vás a pro vás. A teď mám teda obrovské potvrzení. Tohle je velmi důležitý vědět. A tohle to dál předávat. Já vnímám, jak tohle narůstá a jak velmi důležité je, abychom to nechali růst tím, že sdílíme, že společně pracujeme.
Já to vidím na své práci, kdy neustále narůstá to vedení a ta potřeba k tomu pracovat ve skupinách. I na osobních tématech, na individuálních otázkách, pracovat ve skupinách. A není to o tom, že v té skupině ti jednotlivci vyřknou své otázky. Ne, mají je pouze položené v sobě. Ale tím, jak se odvíjí ten seminář, to setkání nebo cokoliv, jak to nazveme, to není důležité, tak přicházejí ty odpovědi. Já myslím, že tuhle práci doslova miluju, protože přestože moje semináře jsou jakoby postavená na stále stejná témata, vždycky po nějakou dobu, tak je každé jiné, protože se sejde jiná skupina lidí s jinými potřebami. A je úžasné vidět, jak přicházejí stále více a více lidé, kteří by ještě poměrně nedávno si tohle nedovolili. Měli by strach z té skupinové práce. Vyžadovali tu individuální terapii, vyžadovali tu individuální konzultaci, a když nebyla možná, tak radši nic. A když nebyla dlouho možná, tak nakonec byli vedeni k tomu zkusit to v té skupině. A mnoho lidí mi potom řekne, jak jsou překvapení, že skutečně všechny odpovědi, které otázky, které v sobě měly, byly zodpovězeny. A ještě mnoho navíc otázky, které by je vlastně vůbec nenapadly. Tak ty odpovědi přišly. A tohle je velmi důležité, abychom zkoušeli, abychom si to dovolovali a hledali příležitosti, jak tohle více a více podnikat. Ať už je to naše práce, jako třeba v mém případě, anebo to můžete organizovat a podnikat s přáteli, to je celkem jedno, na tom to už vůbec nezáleží. Důležité je mluvit, sdílet a klást ty otázky, ať už je kladete na hlas, anebo je máte vnitřně v sobě jako velkou potřebu. Pořád je to o té potřebě, protože ta skutečná niterná potřeba, a ona vlastně vychází zase z toho vnitřního dialogu, čili jsme zpátky u změny vnitřního dialogu, tak ta velká vnitřní potřeba potom vyvolává, řekněme zjednodušeně, otevření toho globálního informačního pole a ta odpověď přijde. A někdy opravdu přicházejí úžasné informace o tématech, která jsou úžasná, jak o mistrech, andělech, o lidech jako takové, o lidstvu, o zemi. Když potom ta informace přijde, ve chvíli, kdy přijde pro nás, kteří tam jsme, tak vám to v tu chvíli připadá, jako že to je úplně jasné. Říká, jo, no, to je vlastně jasný. Jak je to možná, že jsme to doteďka nevěděli. Ale prostě nevznikla do té doby ta potřeba. A tím, jak rosteme, a my skutečně rosteme, a saháme do více a více dimenzí, tak máme právě ten přístup i k těmto informacím, protože nám to pomáhá růst. Proto je nám dovoleno ty informace dostávat a proto přicházejí, protože skrze ně rosteme. Takže saháme do více dimenzí a předtím jsem říkala, že jsme ve 3D hmotné realitě, ale to se nevylučuje. Naše vnímání reality je založené na tom, že vnímáme v trojrozměrném prostoru. Naše primární smysly, zejména zrak, jsou opřené a vybavené na to, aby vnímali bytosti a předměty, které jsou trojrozměrné. Proto bytosti a předměty, které jsou více rozměrné, nevidíme. Proto třeba anděly nevidíme, protože nejsou trojrozměrní. A nicméně to se týká naší fyzické podstaty. Ale my nemáme pouze fyzické tělo, máme i naše ostatní těla. A všechna ta ostatní těla, jako tělo emoční, tělo mentální, jsou propojená s fyzickým. Mentální tělo je propojené s fyzickým tělem přes mozek, neurony a procesy, které tam probíhají. Emoční tělo je propojené s fyzickým tělem přes vodu, která je jeho součástí, a přestože cítíme v tom fyzickém těle projevy toho emočního těla. Tělo, které je ale mimo fyzické tělo, je tělo duchovní. Naše vědomí, naše úroveň vědomí, náš duch roste a naše duchovní tělo není trojrozměrné. Naše duchovní tělo sahá skrze naši čakru 7 a křížení s čakrou 7+, do více a více dimenzí roste. Takže skrze svého ducha jsme multidimenzionální bytosti. A neustále rosteme.
To je podstata duchovního růstu, že si saháme svým vědomím, svým duchem do dalších a dalších dimenzí. A to nejde sundat. Jo, to vám nemůže nikdo vzít. To je to, jakým způsobem duchovně rostete, jak se mění, já nerada používám to slovo zvyšuje, ale jakým způsobem se mění vaše duchovní tělo a vaše vědomí, je výsledek vašich rozhodnutí, vašich kroků a vašich činů. To vám nemůže nikdo vzít. Může vám se to zmenšit, nebo může se to měnit i směrem dolů, řekněme, ale pouze na základě vašich rozhodnutí a kroků, které děláte vy sami. Na rozdíl zase od těch ostatních těl, kde vám může někdo druhý způsobit nějaký energetický zásah, tak u duchovního těla to není možné. Váš duch je váš a o něm rozhodujete pouze vy. Tohle to mi přišlo tak důležité zmínit, abychom si uvědomili, že přestože vnímáme ten prostor velmi omezeným způsobem v těch třech rozměrech, ve skutečnosti jsme mnohem větší nebo širší, rozprostřenější možná. A v období Panny tohle může vyvstat ve větším kontrastu. Protože Panna jako zemské znamení může více akcentovat ty fyzické rozměry. Fyzické tělo, ale i to mentální a emoční tělo. A když si dovolíme ho více, ten fyzický rozměr svůj, propojit s tím duchovním, tak to nemusíme zase nutně vnímat jako konfliktní. Ale kontrast tam je. Ten kontrast může být v tom období Panny vnímatelný více. Což už právě souvisí s tím, že tak, jak jsme měli velký zápal, odvahu a sílu v tom období Lva velmi na dosah, tak v tom období Panny se nám může zdát, že nám to trošku uniká. Protože nás to tak trošku, no, žuch. Jo. Ale ve skutečnosti se neměníme my, že bychom jako klesali, ale jenom ty energie jsou méně prostupné, jako kdyby byly hustší, řekněme. Tak to máme vždycky, ta zemská znamení jsou taková hustší, kompaktnější, možná řekneme. To, co nám ta Panna dá možnost pocítit ve větší síle, a tady se dostávám k tomu úplňku. Jak jsem říkala, 10. září v sobotu bude úplněk ve znamení ryb a vnímám tam to oko, které na nás hledí, to rybí oko. To, co nám ten úplněk může ukázat, je větší diferencovanost toho, jak se změnil náš osobní přístup k sobě samému a k okolnímu světu. Můžeme si, opravdu ten úplněk nám vždycky něco nasvítí, na něco si posvítí a tady si může výrazným způsobem posvítit na rozdíly, které budete vnímat mezi sebou a ostatními lidmi. To je docela zajímavé. Ryby jsou yin-yangové znamení, jsou to vlastně to znamení, které nejvíce akcentuje potřebu horizontální rovnováhy v nás, yin-yangové, a to je taky o vztazích. Zároveň ta rybí energie je energie mága. Je to energie vysoce duchovní, vlastně mága, který se projevuje právě v té duchovní oblasti. Takže tady nepochybně ten úplněk v rybách může výrazným způsobem nasvítit rozdíly, které budete vnímat ve svém duchovním růstu a růstu třeba lidí kolem sebe. Já to vnímám jako určitou zkoušku toho, abychom, přestože ten rozdíl budeme velmi hmatatelně vnímat, ho nesoudili. Abychom se nechytili do té pasti našeho způsobu, starého způsobu myšlení, kdy jakmile si všimneme nějakého rozdílu, vede nás to k tomu z toho dělat nějaký závěr. Kdo je dál, kdo je blíž, kdo je lepší, kdo je horší, komu se to daří víc, komu se to daří míň, tak tohle si můžeme odpustit. To nemusí být úplně jednoduchý, protože naše nastavení primární je tohle dělat. Ono se to v podstatě děje pořád. Jo? Ty hodnotící primární, vlastně i sekundární hodnotící programy jedou pořád, když máte otevřený oči. To je, se prostě děje pořád. A ten úplněk v rybách vám může tohle
jako takovou určitou zkoušku, ale nevnímám tam jako poťouchlost nebo já tu zkoušku nám netvoří někdo z hůry, to si tvoříme my sami v sobě. Jo? Ta energie je jenom nakloněná tomu, aby v nás tahle zkouška vznikla, aby v nás tenhle způsob uvažování vzniknul. Jo? To, není to tak, že by tam seděl někdo nahoře, kdo nám tady hází klacky pod nohy a dělá nám pastičky a potom se tím baví. Jo? Tak to není. To si všechno děláme sami sobě. Ale ta energie, tam jak se tam střetne ta pana s těmi rybami, tak opravdu tam může vzniknout velmi překvapivý aha efekt toho, jak jsem jiná vůči sama sobě dříve, to už tady dneska jednou bylo, a zároveň jak jsou jiní lidé kolem mě. A ten největší nátlak, co tam vnímám, je na to nesoudit to. Hodnocení proběhne automaticky, ta hlava to vyhodnotí, jo. To mu se nebraňte, to je přesně zase ono. Dokud budeme to hodnocení, které probíhá v hlavě, vnímat negativně a zlobit se na sebe, tak tomu věnujeme pozornost. Jak tomu nevěnovat pozornost? Nezlobit se na sebe. Jo? Protože jakmile se na sebe zlobím, jsem naštvaná, že mi tam zase běhají moje negativní programy, no tak jim tím zlobením se na sebe věnuju pozornost. Jo? Takže zase... Určitě tohle se bude dít každému z nás úplně jinak, na té individuální úrovni to bude odlišné, ale přesto se můžeme připravit na to, že tam tohle může vzniknout. Takový, víte co, ta pana je taková pevná země a ty ryby jako voda, tam může nastat takový trošku skok do vody. Nemusí být úplně teplá. No. A, takže hodnocení se nevyhneme, ale nesoudit to. Možná taková příležitost, jak si oskoušet, jaký je rozdíl mezi hodnocením a soudem? To je zajímavá otázka. Zkuste zase jenom vnímat, jak to s vámi rezonuje, tahle otázka, a co to ve vás vyvolává za vnitřní odpovědi. Jaký vnitřní dialog se ve vás rozvine na základě takové takto položené otázky. A pokud ne, tak ne, samozřejmě to není povinný. Takže to je tomu úplňku. Já se tam ještě dívám. Co tam máme dál? A ještě se podíváme k té rovnodennosti. A já si tady vezmu už ale karty na to. Ono je to přece jenom ještě docela kus cesty k té rovnodennosti a leží mezi tím ten úplněk. A to je, úplněk je velké světlo, byť je falešné, protože je odražené, je to velké světlo. A vždycky koukat se za něj je trošku jako dívat se do sluníčka nebo do žárovky. Jo. Prostě vás to trošku oslepuje. Rovnodennost. Rovnodennost, jak jsem říkala, zejména ta podzimní rovnodennost, můžeme ji vnímat jako určitou startovací čáru. Pro mnoho z nás může být ta podzimní rovnodennost milníkem, kde můžeme udělat definitivní kroky, nebo ne, už rozhodnutí padla, ale definitivní kroky k nějakému posunu, k tomu, abychom změnili v životě. To je dobrý. Teda se omlouvám a teď je tam strašně moc věcí. Některý z toho jsou moje, musím si je odfiltrovat. Úplně klidně, tak jak obvykle, spíš jako říkám, v rámci individuální terapie nedávejte si žádná ultimáta, žádné termíny. Tak tady mi to přijde úplně naopak. Klidně máme tu podzimní rovnodennost využít jako termín, kdy můžeme začít něco velmi odvážného. Něco, o čem třeba už nějakou dobu přemýšlíme a tak jako narůstá v nás takový vnitřní pocit, že jako je to cesta, která je pro mě, ale moc se mi do ní nechce. Jo, já vím, co to je pro mě, jo. Ale určitě si to stáhněte na cokoliv. Jo. Tohle bude velmi, velmi globální, to určitě není jenom moje, protože to je tak velmi rozprostřené. Zkuste si jo, do sebe podívat nějaký krok, nějaké rozhodnutí, ke kterému se už dlouho odhodláváte a souvisí to s oblastí vašeho života, v které nevnímáte úplnou spokojenost. Je to práce, vztahy, bydlení. Jsou to spíš taková ta rozhodnutí, která považujeme za velká. Jo? Kdy opravdu to ten náš život může změnit v mnoha ohledech. A když co to je velké rozhodnutí, jo? To je pro někoho to, co je velké, pro druhého marginálie.
Nicméně, abych to tam zase uchopila nějak ještě verbálně přesněji. V období lva, vzpomeňte si na období lva, vzpomeňte si na období lví brány, kdy jste měli spoustu odvahy k tomu něco říct nebo udělat. A možná vás samotné překvapilo, že to je váš nápad. My tam jde, jo? Jako sami sebe jste překvapili, že máte takový nápad a takovou odvahu. Teď s tím žuchnutím do té pany to může trošku klesnout, ta odvaha. Váš nápad se vám může zdát jako příliš odvážný, a možná neuskutečnitelný, nebo zcestný, dokonce mi tam jde pro někoho. To bude zase pro každého, vy si tam chyťte slovo, které se vás nejblíže týká. A ta pana vás vybaví tím uvědoměním si té vlastní pozemskosti. Toho, že jsme tady na zemi a že teď jsme tady na zemi. A to, co žiju teď a tady, je jenom o mně. To je vlastně podstata té pozemskosti. Jsem zodpovědná sama za sebe, jsem součástí lidstva, jsem součástí energie Gaia jako planety. Ale to, co žiju ve svém soukromém životě, je o mě a na mých rozhodnutích. A teď jsem člověkem, to mi tam přijde, pořád se mi to tam opakuje. Teď jsem člověkem a chci žít jako člověk, jako žena, jako muž. Se vším, co podle mě, podle mého vnímání reality, mojí reality k tomu patří. A tam, kde ta moje pozemskost, kterou bych možná nazvala šťastným životem, není naplněná, potřebuji udělat nějaké kroky, rozhodnutí už ne, kroky, konkrétní kroky. A právě tu podzimní rovnodennost můžeme si položit jako startovací čáru, kdy uděláme konkrétní krok k tomu, aby se v našem životě něco změnilo. I kdyby to měl být slovo, telefonát, kliknutí, cokoliv, ale konkrétní krok, konkrétní čin, který už se přímo promítá v hmotě. To je tam důležité, proto je tam ta pozemskost akcentována. Jo? Krok, který už je velmi hmotný, za kterým stojí nějaké konkrétní, já říkám slovo, kliknutí, něco. Jo? Co je, jo, tam je důležité, co nejde vzít zpátky. Slovo nelze vzít zpátky. Jo? Proto možná, a tohle se možná nebude týkat všech, ale proto to možná vyžaduje takovou speciální porci odvahy, protože to nelze vzít zpátky, ale tam vám jde, to je domněnka, že to nelze vzít zpátky. Ne, domněnka, to není důležité, že to nejde vzít zpátky. Aha, protože ono nic nelze vzít zpátky. Pokud ten strach, který teď cítíte v souvislosti s tím rozhodnutím, krokem, který máte a chcete udělat, je bržděn tím, že se vám zdá, že to nelze vzít zpátky, pak si máte uvědomit, že to je jedno, že to nejde vzít zpátky. Protože ve skutečnosti v životě nic nejde vzít zpátky, nejde couvat. Vždycky lze jít pouze dopředu. Tohle je, teď mám velký mrazení, velký potvrzení a tohle je moc hezký. Myslím si, že tohle mnohým z nás může pomoct. Ve chvíli, kdy tam zase znovu začne vládnout nějaký ten strach, který si se poznám, ale pořád se s ním musím trošku potýkat, kdy možná sami sobě začneme vytvářet ty výmluvy, které jsou výsledkem toho negativního myšlení, které máme sami o sobě, tak si vzpomenout na to, že je jedno, jak to proběhne. Ale důležité je, aby to proběhlo. A že to nejde vzít zpátky, není důležité. Protože my potřebujeme ten posun dopředu. Necouvat, ani nestagnovat. Ale je pravda, že ta energie pany může být vnímána jako lehce stagnační. Takže nás právě k té stagnaci může z pozice té hlavy nutit, z pozice těch starých vzorců, nás může ta pana stahovat právě k těm výmluvám.
že jako ještě není čas a že to není potřeba a ještě dáme šanci tomu, aby se to vyřešilo, aby se to vyřešilo jinak. Se to nevyřeší. Se to není. Takže pokud potřebujeme něco řešit, je potřeba, abychom to řešili my. Vzpomněli si na tu energii a na tu odvahu, kterou nám tam dodal lev a udělali ten krok. A tu podzimní rovnodennost můžeme skutečně brát jako startovací čaru, kdy je všechno půl na půl. Jo? Takže chci i trošku se bojím. Půl na půl. I já to tak mám půl na půl, jo? Si řeknu. A nenechám se brzdit tím, že to nejde vzít zpátky. To je zajímavá úvaha. Jako zajímavě volená slova. Tak mi sem přicházejí. Dobrá, ale jak jsem říkala, podívám se ještě i do karet. Co tam máme? Vemu to asi dneska ve dvou rovinách, protože podíváme se na celkově na to období Panny, co tam ještě můžeme nebo máme vědět, co jsem tam taky potřeba vynechala, nezachytila. A potom se ještě zvlášť podíváme i na tu rovnodennost, protože ta je energeticky výjimečná, mimořádná, takže ji zkusíme od toho ještě trošku oddělit. Takže teď se podíváme na tu Panu, co můžeme vědět k Paně. Nic. Máme tady boží zásah. Občas se mě někteří z vás ptají na to, co tahle karta v balíčku znamená. Je to boží zásah. Ona v podstatě, tak jak jsem teď položila tu otázku, znamená, už se neptej. Jo, takže jsem říkala, podíváme se, jestli tam je něco, co jsem nezachytila, co ještě je potřeba doříct, tak není. Jo, myslím si, že to, co mělo být řečeno, řečeno bylo. Takže není tam skutečně nic, co bych, nebudu se tam snažit to tam tlačit dál. Dobře, takže to nechám být. A podíváme se na tu rovnodennost. Tam si myslím, že ještě něco je, co by chtělo být řečeno. Je tam je to jako, ta rovnodennost je vždycky jako velké téma. Já ty rovnodennosti osobně vnímám jako mnohem řekla záživnější, výživnější. Možná, když se mi nechci říct významnější než slunovraty. Slunovraty jsou takové hravé. Zimní teda není úplně hra, ale v podstatě taky svým způsobem ano, čistící. Ale ty rovnodennosti jsou přímější, příkřejší. Možná nemusí být nutně náročnější, ale jsou rozhodně hmatatelnější. Více možná pocitovat. Ale to může tak se mnou klidně nesouhlasit. Takže podzimní rovnodennost letošního roku. Co tady můžeme ještě vědět? No, start. Rytíř holí se nebojí vstoupit tam, kam se bojí vstoupit andělé. To je vlastně ten stojí na zadních a těmi předními kopyty vyrazí všechno, co mu stojí v cestě. Vyrazí dveře, který možná považoval ten rytíř za zamčený. Jo. Ale proto sedl na toho koně, aby mu ten kůň tu cestu uvolnil. Ten kůň, to je ta odvaha. To je ta energie lva, která nás vybavila touhle odvahou a vnímáním vlastní síly. A ta rovnodennost je výborným okamžikem k tomu, vydat se na cestu, udělat ten krok. Tady evidentně je to ještě jako podpořeno. A velká odvaha je tam. Další figura, máme tady princeznu poháru. To je uvolnění. Jo. Obrovské emoční uvolnění, to je dovolení si v plném rozsahu vyjádřit sebe sama v absolutní pravdivosti. Což je samozřejmě podloženo tou odvahou. Nebát se přiznat, ale niterně, sám sobě, co chci a po čem toužím. Byť by se to mohlo tomu rozumu zdát jako nerozumné. O tom, jakým způsobem se to zdá tím druhým kolem nás, o tom vůbec nehovořím. To je nerozumné, možná slabé slovo. Nic není nemožné. Jo? Měli jsme tam ten boží zásah obecně na období Panny. On mimo jiné ten boží zásah říká, nic není nemožné, všechno je možné, způsobem, který si ale neumíte představit. A tady ty dvě karty ukazují to uvolnění, úlevu. Jo? Přes tu princeznu poháru dost často vnímám obrovskou energii úlevy, která vychází z toho, že člověk si opravdu dovolí udělat krok, kterého se dlouho bál.
A když ho konečně udělá, tak přestože mu to ten život může fakticky v té hmotě zkomplikovat, protože to bude znamenat udělat velmi zásadní změny v životě, přichází s tím ta úleva. Protože vidím, že to dokážu a že všechno, pro co se rozhodnu, když jsem k tomu vedena tím srdcem, je určené pro mě a tudíž to zvládnu. Nebát se změn. Nebát se změn je tam velmi důležité, co tam ještě vnímám. Já si vezmu jednu kartu. Pro změnu. Tentokrát teda z prostředku balíčku vylosovaný boží zásah. K tomu není co dodat. K tomu není co dodat. Máme ho tu dvakrát. To se nestává úplně často. Takže opravdu spolehnout se, to není o tom spolehnout se na to, že někdo udělá něco za nás. Bůh tam není, Bůh není bytost. A Bůh nám není od toho, aby nám plánoval životy, něco za nás řešil, nebo nám dělal pasti a kladl nám nějaké nástrahy. Ani nás nehodnotí, ani nás nesoudí, ani nás netrestá. Na druhou stranu ani nás nepovede za ručičku. Je tam od toho, aby nás vybavoval duchovní silou a uvědoměním si vlastní moci, kterou máme nad svým životem. Tohle je vzkaz, který mi sem jde přes tuhle kartu. No, dneska po druhé. Tak jo. Ještě mě k tomu hezky příjemně mrazí, takže to vypadá, že to máme dvojité potvrzení. Zkusím to nějak shrnout na závěr. Období Panny, věnujme se svému tělu. Věnujme se vnímání hmoty ve svém životě jako podpoře a ne překážce. Nechme se překvapit, jaké aha momenty a uvědomění nám přinese úplně k rybách a zkusme si hodnocení bez souzení. Těšme se na podzimní rovnodennost a dejme si tam nějaký zajímavý úkol, zajímavý cíl, zajímavý start. A cíl a start se tak mohou slít v jedno a otevřít nám novou etapu našeho života. Přeji vám krásné září a setkáme se někdy na začátku období vah a podíváme se na to, co nám přinese letošní období vnitřní inventury. Mějte se krásně. Naschledanou.